Tvorba www stránek. Prezentace Finska. Krok F. Vytvořili Martin Staníček, Václav Cetl. V tomto videu si vysvětlíme, co znamená hvězdičkový reset v CSS souboru a použijeme první formátování naší stránky, kterou tvoříme, a to bude nastavení odsazení webové stránky. Vše budeme formátovat pomocí CSS souboru. Opět začneme tím, že si skopírujeme naše dva poslední výtvory a povýšíme je o písmenko výš, to znamená z Ečka uděláme Fko. Když jsem ale takto přejmenoval soubory, nesmím zapomenout na to, že v souboru finsko.fhtml, který si tímto otevřu v našem PSPedu, musím změnit přilinkování CSS souboru z E na F. Teprve teď mě dokument začne načítat vzhled ze souboru styl F. Otevřu si tedy soubor styl FCSS a začnu ho editovat. Jako první udělám takzvaný nebo přezdívaný hvězdičkový reset, což je konstrukce, která mě řekne, že všechny okraje budou nulové. Proč? Je to z toho důvodu, že já nemůžu si být přesně na 100% jistý, jestli všechny prohlížeče, ve kterých budou uživatelé moje stránky prohlížet, mají nastaveny okraje stejně. Tudíž bez této konstrukce se mně může stát, že jeden uživatel bude prohlížet web v prohlížeči A, druhý uživatel bude prohlížet web prohlížeči B a tyto dva prohlížeče budou mít jiné výchozí nastavení okrajů u různých prvků, tudíž zobrazí uživatelům stránku jinak. Hvězdičkový reset se tomu říká proto, že hvězdička v CSS označuje všechny možné tagy. A bohužel PSP si myslí, že píšu komentář. Jak vypadá zápis atributu v CSS? Já tady jeden takový napíšu a podrobněji si ho vysvětlíme. Řádek je vždy uvozen tagem, na který se styl vztahuje. Tady je to tag hvězdička, který je zástupný symbol, která je zástupný symbol pro všechny možné tagy. Margin je atribut, který určí okraj, okraj prvku. To znamená, o kolik bude prvek odsazen o ostatních. Nula znamená, že žádný okraj mít nebude. Tento zápis tudíž znamená, že pro všechny prvky udělej to, co je mezi závorkami, což je nastav okraj na žádný. Stejně jako margin si ještě vyresetujeme atribut padding. O těchto dvou atributech si něco povíme později. Abychom se v CSS dokumentu lépe orientovali, budeme si do něho psát komentáře. Komentář jste si již mohli všimnout z prvního řádku tohoto dokumentu, že se píše mezi lomítko a hvězdičku. Tudíž já mezi lomítko a hvězdičku napíšu, toto je reset všech prvků. A komentář uzavřu hvězdička lomeno. Pojďme se teď podívat, jak se náš dokument změnil. Soubor si uložím pomocí Ctrl S a otevřu si ho ve webovém prohlížeči Firefox. Pokud to srovnám s předchozím krokem, který mám uložený v souboru Finsko, zjistím, že skutečně se mi něco změnilo, protože jak nadpisy, tak i obrázky jsou najednou úplně přilepené na okraj stránky. Zapříčinil to
právě atribut margin a atribut padding, který jsme vynulovali na nulu, tudíž nadpisy ani obrázky, a kdybychom měli na stránce jiné prvky, tak ani ty by žádný okraj neměly a všechny jsou nalepené přímo na hranu prohlížeče. Já samozřejmě ale takhle stránku mít chtít nebudu, protože takhle nalepené by se to špatně četlo a ta stránka by vypadala opticky špatně a zmateně. Proto já si začnu teď tyto okraje nastavovat. Začnu u tagu body. Tag body je vlastně celé tělo stránky, to znamená všecko, co vidím v okně webového prohlížeče. A tudíž, když já tagu body nastavím atributy margin a padding, tak budu všechno mít odsazené od okrajů. Začnu tedy psát body a do závorek dám margin dvojtečka a nyní mám dva způsoby, jak margin zapsat. Buď tím stylem, kterým už jsme to jednou zapsali, a to znamená 4 čísla za sebou. Co tato čísla znamenají? Tyto 4 čísla znamenají postupně všechny strany. Když se přepneme do našeho pomocníka webu Jak psát web, na záložce CSS si můžu v přehledu hodnot, kterých se týká okraje nebo rámečku, rozkliknout zápis margin a tady vidím, že pokud zadám 4 hodnoty, tak mě nastaví postupně okraj u 4 stran, horní strany, pravé strany, spodní strany a levé strany, to znamená přesně ve směru hodinových ručiček. Máme zde i barevné příklady, to znamená, pokud napíšu, toto není velikost okraje, toto je barva něčeho, ale způsob zadávání strany stejný. Pokud napřed napíšu červenou, modrou, zelenou, černou, tak ve směru hodinových ručiček od 12 se mi takto obarví. Stejným principem můžu zadat ten margin, to znamená, pokud zadám margin 10, 20, 30, 40, vrchní strana bude mít okraj 10, pravá 20, dolní 30, levá 40. Ovšem pozor, 40 čeho? Měl bych uvádět i jednotky. Pokud zadám 0, je to 1, protože 0 je vždycky 0. Ovšem 40 pixelů je něco jiného, než třeba 40D šířek písmena M, což je jedna z jednotek. Tudíž já bych správně měl zapsat za každé číslo jednotku čeho. Zvolím jednotku pixel, strana PX, zkratka PX, což je jeden obrazový bod. Pokud se podívám do Firefoxu na naši stránku, vidím, že tady je malá mezera, je to těch 10, které jsme stanovili, tady je trošku větší mezera, to je těch 20, které jsme stanovili, dole je o trošku větší mezera, ještě to je 30 a největší mezera je vlevo, to je těch 40. Já samozřejmě nebudu chtít takové postupné hodnoty, zadám třeba 30 na vrchní okraj, 40 na pravý i levý a 30 třeba na ten spodní. Tak, co se mi teď stalo? Obrázek vlajky už se nevešel do naší stránky, kterou jsme ořezali o 40 pixelů marginu z každé strany a skočil mi na další řádek. Nicméně to mě zatím nevadí, tomu se budu věnovat až v příští části našeho seriálu.